Jsme ve válce s Mekonas, organism, s celým organismem tady jsme ve válce. Pomáháme naší federaci, která se skládá už z mnoha členů, nebo z mnoha, ze třech. A to už je mnoho. Tři se dá počítat jako mnoho, si myslím. To už je slušná parta. Bojeme proti Mekonas, což je frakce, která nás minule vyklepla, naši flotilu největší nám vyklepla, protože oni už mají bitevní lodě mimochodem, jo, battleship, sice jedna tady, ale je tam, mají ještě někde battleshipy, jo, tady mají druhou, OK. A tady mají třetí a tady mají čtvrtou, ups, OK. A jako my máme početní převahu určitě i co se flotil týče, ale tady mají další. Možná máme početní převahu, co se flotil týče. Ne, máme, kdyby ten počítač pitomej tady zhromáždil všechny tyhle ty lodě. Tady toho je tolik, že kdyby to tam všechno najelo, tak jsme jako bez problému. Má vůbec Kuba přijít? Kuba by měl přijít, hrajem Stellaris, ne? A jak říkám, pokud Kuba nepřijde, do 5 minut a končíme. Prý se do Vanely teď dává hodně obsahu, co dřív muselo být jen s modem, ale nezjišťoval jsem podrobnosti. Teď myslíš Stellaris anebo Vovko, protože jak řekneš Vanilla, tak mě se vybaví jako první Vovko. Tak, ještě než to rozjedeme zase, tak se podíváme na naše planety, jako vždycky. My máme 7 volat, plus 7 volatile, ty kráso, to je moc, já bych mohl přestat obchodovat s těma joudama tam, že jo, až mi to znova zruší, ne, až mi to znova přijde od nich ta hláška. Exotic gas máme hodně. Jo, počkej, na Aloize je volatile, teď jsem blbej taky, no tak upgradeujem Aloize, že jo. A my na to nemáme vlastně to, my na to nemáme minerály. Já jsem tak vždycky natěšený, že něco můžu a já to nemůžu. A i plyn ale můžu. Plyn už si číst. OK. Tady máme spoustu nezaměstnaných na Vailu. Vytváří to novou pracovní pozici, nebo ne? Asi ne, co? Asi určitě ne. Research jobs plus 5. Nebo jo. To asi dává smysl, jakože jo. A tady máme spoušta pět, jenom pět. A nevím, jestli mám dávat tady minerály, anebo se na to vyprdnout. Tady není guvernér na Vildoru. Tady není guvernér. A nebo je čistě, tak dáme tohle. To mají technici, mají ale output plus 5, tady by se fakt vyplatilo. Upřímně máš radši Stellaris než Minecraft? Já myslím, že člověk může mít rád obojí, ale přemýšlím, jestli teda uděláme minerály nebo ne, nebo se na to vyprdneme tady. Asi se na to vyprdneme a pojedeme tohle. Tak, to je tahle věc. Tohle všechno musíme upgradeovat, ale já potřebuji teďka všechno vrážet do flotily. Tohle je naše flotila, která míří sem. Tady dáme dohromady nějakou flotilku. Tady budeme muset rozjet ještě. To jsem nepotřeboval teda, ale to nevadí. Tady máme celý. Wow, OK. Děláme Anchorage. Můžeme udělat obojí asi, co? Anchorage zatím tady a to se mi teďka nad tím nechce přemýšlet upřímně. A křižníka uděláme. Kolik je upkeep? Upkeep není v těch strategických, že jo? To je jenom cena budování. Upkeep v tom není, ne? Tak to spustíme. Uzavřeli nám hranice. Lufraňani.
Ty tam taky... Ale počkej, my tady máme docela slušnou tu flotilku. Dobrá. Kubo, kde je Kuba? Jo, myslíš Vanilla Minecraft, aha, já takhle. No jo, to jsem tam viděl, že tam je spousta už někde těch různých jakoby módů vylepšení, který třeba v základu nebyly. Nazdar, hele, Kuba Šmekali, tady můžeme pokračovat. Můžeme pokračovat, je to v pořádku. A jdeme dál. A, jo, ty jsou plyny, ale plyny chci, takže plyny jedeme dál. A, goodbye. Technologie, kdo pak nám to vyzkoumal? Infer, výborně, a já ani jsem si nepodíval pořádně, co jsi to vyzkoumal. Paradise dom můžeme postavit. Upkeep krystaly, ale krystalů máme málo. A to spíš dám na něco jiného. A ono to přidává ale housing a amenities. Okay. Komerční megakomplexy, to chce taky to. Jo. Mně se líbí tohle, protože budeme claimovat. Půjdeme na to trošku agresivněji teďka. Jak jde válka? Teď jsme začali. Teď to začalo, já jsem samozřejmě měl zase dlouhý kecací úvod. Ale aspoň víte, že když přijdete o pár minutek později, že nic zásadního, teda kromě novinek na kanálu a tak nějak vše možně, tak že o nic nepřijdete. Construction complete. Tak se nám to všechno zkonstruovalo, to je hezký. Já bych se mohl hodit nějakého toho guvernéra, aby tady byl. Slave output to asi ní. Food from jobs, to by se asi... Samej otrokář, to je hrozný. Sungap, guvernér Sungap, vítej na planetě. Na úžasné tady pohostinné planetě. Máme nějaký lidičky mimochodem? Tak potichu ty sluchátka. Jo, to víte, že jo, jsou. Tak... máme nepojmenovaného teda nového guvernéra a máme, to je všechno, guvernér je nepojmenovaný. Chce být někdo guvernérem na této krásné planetě? Pořád není odemčená pátá emotikona, že? Není, zatím ne. Zatím to Twitter ještě neodemkl. Každý den tam lezu tak třikrát na Twitch to neodemkl a já lezu asi několikrát denně vždycky na jejich Twitter, to je Twitch support, twitter.com/twitch support, a oni to tam oznamujou vždycky, tak tam několikrát denně lezu, jestli už to odemkli, a pak se stejně koukám ještě na Twitch tady do nastavení, jestli to tam náhodou není odemknutý, takže jo, není. Tady máme tohle, hele, tohle nepotřebujeme, a generála Smilu necháme zatím na Zedy odpočívat. Já bych chtěl pak znovu jít do války s Avabiány. Oni jsou teda, ale naposledy nám to ukazovalo, že jsou silnější, co? Yep. No ale s tímhle technologickým náskokem bychom to mohli zvládnout. Lancaster doskoumal nový reaktor. A co myslíte teď? Planetární štíty? To asi je zbytečný. Protonový ty odpalovače. To dělá, jo, to chci, to dělá hull points, to jo, tak to, tehle jdeme na protonový odpalovače. Tak, a my máme ještě Bivham Endirlang, by to chtělo možná. Subject integration begun, started to integrate Kvesibor. No tak to bude masakr, jestli tohle se všechno spojí v jednu, tak OK, tak rip. My můžeme poddaného integrovat. Můj syn bude guvernér Zedie, až zemře Basty. Těší se už x let. Hlavní je, že to bude mít ten super lifespan.
Já nevím, chci být admirál nebo guvernér. něco si vyber Metaliku. Nevím, jestli máme teda admirála volného teďka aktuálně. Teda, admirála, hele, s admirálem asi nepochodíš. Jako můžeš být admirálem, ale budeš sedět doma na zadku stejně jako Azrael a stejně jako Drist, protože nejsou přiřazení u flotil, vzhledem k tomu, že nemáme flotily. Takže, jo. Flak kanónovej, takže upgradeujeme flotilu ještě. Plazma motory bychom mohli nové odemknout pro naše ty, pro naše lodě. Kde máme ship designer? Tady máme ship designer. Tady nic. Tady bychom teda mohli nahradit tohle. To jste říkali, že je lepší. Minule. A to je všechno. Nikde jinde to nemáme. OK. Co jsi zač? Rare krystaly, to chci. Tak, čau. Edict vypršel. Cože to vypršelo? Recycling. A to mi snižuje consume goods. To beru. Hele, jsme v minusu minerálu, minus jídlo. Jídlo je v pohodě. Mám jenom 10 000, jo, sakra. To mám všechno aktivní, tak to je fajn. Kolik máme plynu mimochodem? Hodně. Můžeme aktivovat něco Terraforming Gases, Terraforming Speed, to teďka asi nepotřebujeme, Sublight Speed, Shield Hit Points, to je hezký, a to je drahý taky, hezký a drahý. Jo, počkej, my tady potřebujeme někomu přiřadit do flotily nějakýho admirála, a tam bude, kdo tam bude? Počkej, kde je admirál? Jo, tady je Ushi Misako. OK, dobrá. Ushi už jede, dobrá, tak převezme velení na touhle flotilou. Kole, myslíš, že Infer druhý je dobré jméno pro vnuka? Na to zapomeň. Co pak se děje? Jop. OK, takže nejsme tam, já jsem myslel, že to tak dopadne, protože nejsme dokázali vytvořit flotily, tak jo, válka skončila, teda skončila i s Mekonas, jo, to byla taková zase proxy válka, v podstatě jsme válčili se Sožogama, ale hlavní silou bylo Mekonas. Tohle je tak hnusně nepřehledný, až je to fakt k pláči, že to takhle nechali, bůh jak dlouho, kolik let už, takovouhle tabulku hnusnou. Takže útočníci planety, systémy, obránci planety, ok, nevím, nevyznám se v tom a asi ani nechci. Pojďte to upgradeovat. Takže jo, takže jsme teďka aktuálně, my nemůžeme spojit, proč nemůžeme spojit? Protože upgradeujeme, ok. Stal jsi se dědečkem ve Stellaris, mý dceři Inferíně se narodil syn Infer druhý. A myslíš teda, že Infer druhý jako vládne na... Co, kde, někde? To má být ten guvernér Infere, nebo či co? My tady potřebujeme ty korvety, ještě nějaký ten Jarupš, možná? Myslím, že ten Jarupš má... jo, ty Jarupši nějaký tam postavíme. A hnedka si posílají rivalitu, to je úžasný. Tak, na Endirlangu chceme co? Tam by to chtělo něco, co by mohli dělat tohle, miner. Wow, jsme v minusu těžce. Potřebujeme tohle. Zde to vypadá asi na stejno. A zde uděláme něco taky. Ne, teprve v jeslích, vždyť se narodil teď. Je taky jo. Pojďme se rozšiřovat.
Jo. Ovšem kam? To znamená vyhlásit válku asi Avabiádům, což vzhledem tomu, že mají převahu, tak bude zajímavé. Možná necháme teďka chvilku čas naší federaci se asi znovu nějak jako vydýchat, doplnit stavy. Co tady chci postavit? Asi pojedeme minerály, protože to je fakt tragédie s nima. Kaloktora... Ježiš, dýry jsou blázni, oni normálně házej tady rivalitu všem úplně. Tady máme kolik těch křižníků? Docela dost, už tady je. Ale málo těch Jarubš korvet, takže nějaký Jarubš korvety tady postavíme ještě. Oni mají protiraketový ty... ty zbraně, takže... To je ideální pro ně. Ještě 8 míst se do té flotily leze. Možná když postavíme maximum lodí, tak to bude vyrovnaný. Tady bychom se volili rozšířit, co ještě? Teda, když už na to prdíme. Tak na to pojďme prdět. Všude jsme teda jinak rozšíření a mimochodem všude jsou všechny anomálie vyzkoumaný, nebo co nám vypršelo? Diplomatický granty. To si chci držet. OK. Šup pryč. Posíš, že to stoleta stále si nenašel proslov? Máme tady někde ještě nějaký anomálie? Dá se nějak rychle hledat anomálie? Myslím, že tady už nic nebude asi. Asi úplně ne. Proč tady tohle není vybudovaný, sakra? Vybuduj to. Výborně. Proč to nemůžeme spojit? Protože jsme na maximu. OK, tak jo, tak to je zrada. Tak jeďte na zedy. Oh shit, co se děje? Apophis narazil na... Apophis zase na někoho narazil. Apophisi, ty máš smůlu dneska. Je tady něco, co ještě můžeš zkoumat, hele. Je tady něco ještě nevyzkoumáno, neprozkoumáno, neobjeveno, co by si mohl, aniž by tě někdo zabil? Já myslím, že ne, že jsme všechno už objevili. Teda aspoň na téhle straně vesmíru. Tady jsou neobjevené věci, ale tam se nedostaneš. Wow, lufraňani. OK, no, ouch. Tě chci jen zabít, no, tak snažím se o to, no. Tady jako nic neobjevíme, hele. Ona já nemůžu ani objevovat. Hele, vyzkoušíš, já budu mít pro tebe ten, já budu mít pro tebe úkol. Vyzkoušíš experimentální... co? Cannot evasive. Vyzkoušíš experimentální podprostorovou navigaci. Nazdar, Basty. Vítej. Budeš pokusným králíkem z Zedarianské akademie věd. A jako první Zedarian v historii vyzkoušíš experimentální podprostorovou navigaci. Hodně štěstí. Nech tě slunce jasné. Jo, a už jsi zmizel. Ach jo. Rip Apophis. Tak nic.
Kdy můžeme vyhlásit válku Avabiánům? Jsou stále superior. Aha, nové jsou pathetic. Tak to je dobrý, tak aspoň spojenci stojí za prd. Jejich. Já jim nemůžu vyhlásit válku, protože my máme branch office. Aha, já musím zrušit tenhle branch office, který je nejlepší mimochodem, abych jim mohl vyhlásit válku, jo. Co kdybychom je vyprovokovali akorát? To by šlo, ne? Já myslím, že žádný anomálie tady asi nejsou. Kolonizujeme novou planetu? Budeme kolonizovat novou planetu, co myslíte? Já myslím, že asi jo, ne? Že by to asi chtělo, co? Pojďme kolonizovat tuhle planetu. A kde to vezmeme ty lidi? Na Bihamu? Na Bihamu je spousta lidí. Na Zedy... Jo, tady nedoporučujeme se množit, tak to je fajn. Okay. Tak to uděláme na Bihamu. Kolonizační loď. Tak, a teďka otázka, koho tam... Ha, ty krása! What the fuck? Co to je? Kolik je tady lidí, proboha? No, tak jo, no, tak asi jsme... co to je za planetu mimochodem? Tropický svět. Kvesi bořani. My můžeme taky. Hele, pošleme tam Zedariány. Tak. Když se objevíš, tak jdeš znovu do toho? OK. Když se objevíš? Jaký tam datum? Za měsíc, hele. Jo, za 29 dní se objevíš. Tak. Jsem zvědavý, kde se objevíš. A my si připravíme zatím asi flotilku nějakou. Tady máme naše výsadky. To by mohlo stačit. 438, generál Smaila. Hele, už jsi objevil, kde seš? Click go to location. No vidíš to, dorazil jsi tam. Sláva Apophisovi, prvnímu Zedariánovi, kterému se úspěšně podařilo podprostorově skočit. A zkusíme to znova. Neboural, vidíš, to jsem se nepodíval, jestli to neťuknul někde. Když jo, tak mu zabavíme loď. Takže tohle to. Smilovi ještě vybudujeme nějaký armády. Ať může... psionická. A my nemáme minerály, sakra. Ale dáme mu pod velení pár regimentů, nebo co to je tady? Legie, nebo regimenty? Nebo bataliony, nebo divize? Řekněme divize, pár divizí psionické armády. Zedarianské speciální myslitele. Pět jich tam dáme, pět divizí. Chceš i XP? Fajn, chceš být generálem? No, generála zatím nemáme, ale je jenom jeden a když budeme vytvářet novou armádu, tak se musíš teda přihlásit, musíš se připomenout. A nebude problém. Kolik máme? Máme dost. Tak, flotila nám dorazila na Zedariánskou tu. Já musím udělat teda ještě tohle. To máme, to děláme,
To nemáme a musíme udělat tohle. To nemáme, tak udělej tohle. Tady to je. Udělej další, proč ne? A naběhám mu. To upgradeujte taky. Zatímco máme mír, tak my to budeme všechno upgradeovat. Ještě teda nebudu posílat urážku. Jste mi vesmírný bicykl. Krysy navzdár, ahoj, vítej. Jak se vede? Necháme to všechno dostavět. Co je tohle? Hele, dorazil nám Apophis. Kde seš? Tady seš. Hej! Au. Jo, tady nejsiš ty, jo, počkej, to nejsiš ty. Já jsem si říkal, tady není, platformy stojí už plyny, jo, ale jenom stavba, ne, a ne údržba. Tady ten problém, že tady prostě upkeep nepíšou. A tady se upkeep taky nepíše, tak já nevím. Ale stojí plyny, no. Jenom plyny, mouty a rare krystaly, tam máme modifikátory na to, tak je to v pohodě. Jo, ok, počkej, upkeep je tady? Ne, sections, proč tady není upkeep v tomhle seznamu? To nechápu, tady si dorazil, kde seš? Apophis tady. Jo, a ještě jsme se chtěli podívat na tu loď, jestli si náhodou někde neškrábl. Ježišmar, kde seš, tady seš. Vypadá to asi dobře. Tak jo. Ale by mě zajímalo, jestli se může stát něco neočekávaného. Můžeš takhle skákat. Snad ne. V tvém zájmu snad ne. Tak, Z se nám upgradeuje na Fortress. Na Chetrus, tady je strašně málo platform, tak sem dáme ještě dvě. Tady je 8, což je dobrý a je upgradeujeme. Na Ocheronu tam snad teďka nic zásadního hrozit nebude. Endir Lang by chtělo rozhodně upgradeovat. Jo. Technologie, ok. Tak to má přednost. Protonové odpalovače, krása. Výzkumný institut. Ale prosím pěkně, to je pěkné. To je hezké, to bych si vzal dokonce i. Dej mi battleship, ty mi nedáš prostě battleship, co? Citadel, Ale já jsem řekl, že budu dělat co nejmenší, nejlevnější výzkumy, jenom abych co nejrychleji tam dosáhl battleshipu, takže dáme tohle nejlevnější. Dva nezaměstnaný, 5 nezaměstnaných, to je hnus. To je hnus velebnosti, tady jsou jenom dvě. Musíme tohle. Tady jsou jenom dvě housing. Na Bihamu. OK. Vyšlo. Mám tě hodit přes půl vesmíru? No hele, já nevím úplně, jestli to jde teda. Takhle. Construction complete. Jestli to jde hodit takhle přes půl vesmíru, já myslím, že to jde jenom vedle. Tradice.
Já si tady chci, tohle bude, to je zásadní systém, tohle zásadní planeta, zásadní stanice prostě, která vede do našeho středu. A takže tady uděláme ještě jednu obranou. Baterii. Má tady cenu dělat trade hub? A pak tady uděláme další Anchorage. Tohle to kolonizujeme, kde to je. What? Vždyť je to tropický. Ha? A teď jsem zvolil Zedariány, ty můžou být na tropický, 60%. Nevím. Whatever. Whatever. Není tam zlá populace? Ne, to píše o klimatu. A to můžu terraformovat. Za 5000. Hele, my to terraformuje, to bude náš první terraformovací, já jsem úplně zapomněl, že my to máme, to bude náš první terraformovací projekt. Tak, no a teďka počkej. Což je teda pro nás je nejlepší Continental? Continental je pro nás asi nejlepší, co? Co je Zedie? Continental. A teď to můžu přepnout sem. Continental, OK. Tak jo, tak tohle, z tohohle uděláme Continental. Terraform, Continental. Jak to, že je Continental? Proč je desert? Proč je desert? 90% habitability. To mám bordel tady, protože ono mi to tam asi hází jako v rámci všech populací, co mám, nebo co? Pro nás je Continental, tak to hodíme na Continental a budeme. Uvidíme. Zatím budou lidičky trávit čas na kolonizační lodi. Můžeš se zúčastnit terraformace planety, to víš, že jo. To víš, že jo. Budeme pořádat zájezdy. Tak, výstup z těch, z výzkumných stanic. Přidáme. Myslím, že my jsme tak nějak jako... celkem ready. Pošleme další urážku. A Pofis nám dorazil zase, kde seš? Ne, můžeš. Aha, můžeš skákat, tak jo. Tak to jde prej. OK, já myslím, že to jde jenom z takhle. Tak nic. Má chyba. A nebylo to kdysi, že to šlo jenom takhle. Dovidíš, tak já tě pak hodím schválně. Zatím vyzkoušíme takovýhle skok. What the hell? Jo. A já tě pak hodím třeba někam dál. Igariáni mají 8000. My máme 16 tisíc, ok. Dyry mají 24 tisíc, ok. My mají silnou ekonomiku. Hele, se to terraformuje. To je taky zásadní stanice, takže tady hodíme další baterii. Tady upgradeujeme, tady neupgradeujeme, to nevadí, protože tady hodíme další Anchorage. A, ok. Se vzdáleností vzrůstá šance na úspěch, já myslím, že Apophis je ochoten a ochoten to přijmout, vzdal se všech pozemských statků.
Hele, tak my terraformujeme i tohle, to teda. 5000, ty krásu, to je drahý. Technology secured. Výborně, nový výzkum, infere. Krása, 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 habitability, fleet command limit. To chceme teďka. I když tohle by taky nebylo špatný asi. Ale fleet command limit. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak můžeme... Ale to je menší. Jo, ono se to bude lišit. Nebude se to lišit podle... Uní. Ne, neliší se to. Časově je to delší než tam ta planeta. Možná protože jsou větší asi ty planety. Tahle je velká, ty krásu, tu chci. Tady mi ale strašně málo generátorů. Pojďme to terraformovat taky. Počkáme, prvé počkáme na tu terraformaci. Já nemám statky, já jsem všechno věnoval církvi, přesně tak, všechno si věnoval. Tady můžeme, kolik máme fleet, kde to je tady, a ještě tady můžeme postavit nějaký destroyery, asi jo. Kolik tam bylo? 52 z 60, tak to je 8. Takhle, dva destroyery, jeden cruiser. Jo, vidíte to, na tohle jsem úplně, co? Úplně zapomněl. Ještě něco máme. Hezké. Máme u všechny přátel rivalitu? Vidíš, Mekonás bychom mohli dát rivalitu, protože... Ty nám jsou u zadele. Myslím, že máme. Jo, to máme. Co ty chceš? To chceme zrušit, ne? No deal. A nebo necháme jenom... No deal. Tady máme rivalitu. Já teďka chci jenom, aby mi vyhlásili avabiáni. Za 5000, to je drahý, my chceme teda formovat. Asi ne, hele, teďka. Asi ne, potřebuji trošku zase nastřádat ty energy kredity, protože budeme nakupovat určitě něco zase v blízké době. No, výborně, výzkumný institut. Gateway Travel. Ale štíty nový, ale Gateway Travel, ale nový štíty, ale gate... tak jo. 2 měsíce a duck. Víte, jak si držíme věkový rekord? Věkový rekord drží v admirál Ušimisi, jako myslím, že 130 let. Ano. Na druhém místě v dlouhověkosti je pak admirál, vaše admiralita, pěkný dětkové. Jedle, 123 let, třetí je výzkumník Infer, 122 let, pak máme 119 Basty, 113 generál Smaila a admirál Drist a po 112 mají Lancaster s Elgin. To jsou dětci.